Ahoj lidi, jak se máte? Já doufám, že dobře. Dneska tady pro vás mám nejnovější vlajkovou loď od společnosti Vivo. Možná si pamatujete, že pár týdnů zpátky jsme dělali video na jejich střední třídu, konkrétně Y-kovej model i70, který mezi náma byl za svoji cenu naprosto výtečný. Prověřilo se a nastal čas pro větší rybu, aby vplula do toho našeho českýho rybníku. A tím je právě tady ten vlajkovej model Vivo X60 Pro 5G. Takže jestli vás zajímá, jak ten telefon funguje, jak fotí, jak se mi poslední týden používal, tak se rozhodně dívejte dál. Musím se mezi náma přiznat, že na první pohled, když jsem ten telefon vybalil z krabice, tak mě moc nezaujal, protože de facto vypadá jak jakákoliv jiná vlajkovka, asi nejvíc mi připomíná P40 od Huawei nebo jakýkoliv poslední Samsung. Každopádně můj názor se ale lusknutím prstu změnil v momentě, kdy jsem si telefon doopravdy vzal do ruky, protože X60 je neuvěřitelně lehká, tenká a tak nějak podivně futuristická, jakože takhle by měl vypadat do budoucna každý mobilní telefon. Skleněný záda, hliníkový rámeček a zaoblený hrany. To všechno z telefonu dělá nejenom designově hezký kousek, ale hlavně i pohodlný a jednoduše ovladatelný přístroj. Vůbec mi neklouzal z ruky, dobře se ovládal i jednou rukou a ty zaoblený hrany vůbec nedělaly žádný problém. Což je zajímavý, protože u zaoblených displejů mám obvykle problém s tím, že se překlikávám nebo si blokuju dotykový ovládání. Pokud jde potom o ochranu, tak jakýkoliv IPčko tady chybí, což teda mě osobně až tak moc nevadí, ale myslím si, že na telefon, potažmo vlajkovou loď za 20 000 korun, je to docela blbá vizitka. Podle mě nějaký to IP67 minimálně tady aspoň mohlo být. Jediný, co tady máme, je od výrobce nalepená ochranná folie na displeji, plus tady ten plastový obal, který vypadá celkem hrozně. Na druhou stranu je ale ergonomicky skvělej, je pevnej a je to zároveň asi i můj nejpohodlnější kryt, co jsem na telefonu za poslední měsíce měl. Osazení po stranách je potom de facto jednoduchý, na levé straně nemáme lauternic, stejně jako nahoře, na pravé straně potom je power button a tlačítka pro ovládání hlasitosti, na spodní straně je USB-C pro dobíjení baterky, slot pro dvě simky a jeden osamocený reproduktor. Musím říct, že ten reproduktor nehraje skvěle, určitě vás neurazí, ani vás nenadchne, ale hit parádu od toho nečekejte a na to, že to je vlajkovka, tak si myslím, že tady mohl být i ten druhý stereo reproduktor. Tak a tím se dostáváme k AMOLED displeji, který má 6,56 palce. Máme tady Full HD plus rozlišení, 120 Hz, podporu HDR10+, a Gorilla Glass 6. Ačkoliv to na vlajkovou loď není nic speciálního nebo výjimečného, tak jako vždycky ten displej vypadá naprosto skvěle. Sytý barvy, ostrý obraz a tady v tom případě i fantastický pozorovací úhly. Světelnost na sluníčku je OK, sice mohla být možná si myslím trošku lepší, ale to by obecně mohla být lepší snad u každého telefonu, takže neřeším. Každopádně i za doopravdy slunečního dne jsem neměl na telefonu problém cokoliv na tom displeji přečíst, takže za mě ten displej prostě parádní. Pokud jde potom o 120 Hz, tak jasně, dneska je to u takovýchhlech telefonů prakticky standardní výbava a funguje to dobře. Obraz je krásně plynulej a buď můžete mít natvrdo nastavený 120 Hz, anebo to nechat na telefonu, který si to bude podle potřeby inteligentně přepínat. Rámečky kolem obrazovky jsou si myslím v pohodě, nejsou některak velký a ani to nemáme takový ty ikonický tlustý bradičky nebo čelíčka. Jak jste si asi všimli, tak nahoře na displeji máme potom průstřel obrazovky. Asi mi nevadí a de facto jsem ho ani neregistroval, takže asi tak. Pokud jde potom o čtečku otisků prstů, tak to je ve spodní části obrazovky a funguje podobně jako u OnePlusta. Spolehlivě, rychle a naprosto bez problémů. Trochu vtipná je potom ale situace se čtečkou v obličeji. Ne, že by byla jako úplně tak nespolehlivá, ale ona je naopak spíš jako moc hr. Problém je v tom, že tady ten telefon jsem neodemkl pomocí toho Face ID jenom já, ale podařilo se to i Matoušovi a to opakovaně. Tak jednou z 10 až 15 pokusů se mu prostě podařilo telefon otevřít a normálně ho používat. Což si myslím, že by se jako dít nemělo, že jo, kor u takhle drahýho telefonu. Já vím, že s Matoušem vypadáme stejně, ale i tak tohle by se prostě dít nemělo. Neměl by si někdo vzít váš telefon a odemknout ho pomocí svého obličeje, takže si myslím, že tady by to chtělo ve Vivu možná ještě trošku jako zapracovat, kouknout na tu bezpečnost a možná jako změnit rozpoznávání té tváře. Když ale následně přestaneme řešit vnějšek telefonu a podíváme se dovnitř, tak z výkonnostního hlediska to není úplně top strop, ale rozhodně jsme pár centiáků pod ním. Ačkoliv tady není poslední Snapdragon 888, je tady v uvozovkách pouze 870, tak ten telefon šlape skvěle a všechno rozjedete doopravdy na plný detaily a na plný výkon.
Kromě teda Genshin Impactu, což je hra, kterou na plný detaily ve 60 fps rozjedou maximálně tak herní telefony. Takže doopravdy asi tak. Musím říct, že to Vivo je dostatečně výkonný na to, abyste s ním zvládli doopravdy všechno. Každopádně kromě té 870 máte k dispozici i 12 GB operační paměti a 256 GB UFS 3 vnitřního úložiště, což vám teda bude muset stačit, protože slot na microSD kartu tady prostě není. Ale myslím si, že na druhou stranu 256 GB vně samotného telefonu je docela dostačující. Systémově běží i 60 na Androidu 11 plus taky na vlastní nastavbě FunTouch 11 a musím říct, že doopravdy ta zábava tady s tím telefonem je. Nejenom, že je systém krásně optimalizovaný a prakticky čistý bez jakýhokoliv onoho zbytečného softwaru, ale dokonce tady máte poměrně i velkou míru v vozovkách tuningu. Vesměs jsou to teda blbosti, ale na druhou stranu musím říct, že celkem zábavný blbosti. Když si v menu rozjedete sekci dynamické efekty, tak se dostanete na seznam 7 nastavitelných efektů. Od animace prstu přes animaci nabíjení až, já nevím, po efekt displeje při příchozím hovoru. Doopravdy je to super, ta nastavba se mi líbí, je to takový osvěžující a po OnePlusu je tohle asi moje druhá nejoblíbenější nastavba na telefon. Co se týče výdrže, tak 4200 mAh není nic moc, ale musím říct, že ta optimalizace je vcelku povedená a telefon mi vždycky bez problémů vydržel až do pozdního večera. Měl jsem zapnutý data, 120 Hz na displeji a zhruba nadpoloviční jas. Do toho jsem taky poslouchal často hudbu, koukal na videa a normálně s telefonem pracoval. A doopravdy do toho večera jsem vždycky nějak vydržel. Samozřejmě, pokud by vám to ale bylo málo, tak můžete snížit jas displeje, můžete taky schodit 120 Hz na 60 Hz a já nevím, zapnout ještě tmavý režim. Ale nemyslím si, že by to bylo úplně tak nutný. Co mě na druhou stranu ale docela dost zamrzelo, tak to byla absence bezdrátového nabíjení. Protože v takovémhle telefonu, když je to vlajková loď, jo, tak si myslím, že to bezdrátové nabíjení by tam doopravdy být mělo. Pokud jde potom o standardní drátový nabíjení, tak to je tady 33W a myslím si, že dneska už je to tak nějak normální, takže ohledně té baterky jsem tady tak trošku zklamaný a v rozpacích. Jako ne z toho, jak ten telefon vydrží, to se mi líbí, ale to nabíjení si myslím, že mohlo být doopravdy lepší. Musím se přiznat, že ačkoliv je následující segment až na úplném konci, tak jsem se na něj těšil asi nejvíc, protože jak jinak, než jsou to foťáky. A navíc tady ty foťáky jsou připravovaný ve spolupráci se společností Zeiss. H60 ale má ještě jednu takovou specialitku, je to totiž první u nás prodávaný telefon, který má v sobě zabudovaný gimbal. Fakticky máte tady gimbalovou stabilizaci videa, kde se pohybuje samotná čočka fotoaparátu a ne pouze senzor pod ní. Výsledkem jsou potom super stabilizovaný videa, kdy klidně můžete běžet dolů ze schodů a obraz u toho videa působí naprosto plynule a stabilně. Jen si teda myslím, že je škoda, že tu super stabilizaci můžete zapnout pouze u Full HD videa. Kdyby to bylo u toho 4K, tak si myslím, že by to bylo lepší, ale zase chápu, že to vyžaduje docela dost jako procesingu, kropuje se to z toho 4K na Full HD, takže můžeme být rádi aspoň, že je tady tohleto. Každopádně, pokud jde o normální záběry, tak telefon samozřejmě nahrává ve 4K až při 60 fps, takže aspoň takhle. OK, tak to bychom měli netradičně video na prvním místě, ale pojďme se podívat na samotné fotky. Hlavní 48-megapixelový snímač se světelností f1.5 dělá opravdu pěkný snímky, který mají dobrý dynamický rozsah, slušný kontrast, jsou ostrý, ale místama tak trošku přepálený, což je znát hlavně na okolní vegetaci, která je taková až moc zelená. Mně osobně to úplně nevadí, protože mám tady ty přebarvené fotky rád, ale vím, že spousta lidí míří spíš na tu přirozenost, takže tady s tím můžou mít problém. Co se týče 13-megapixelového teleobjektivu, tak ten chválím, ty fotky vypadají super, ale to je asi tak všechno, co o něm můžu říct. Protože když se podívám blíž, tak z mýho hlediska na něm není nic moc výjimečného. Což vlastně platí i o 13-megapixelovém širokouhláči, který dokáže pořídit pěkný a ostrý snímky. Plus ho taky můžete používat jako makroobjektiv, ale abych byl upřímný, tak jsem to využil asi jenom jednou, dvakrát v rámci tady té recenze, aby se neřeklo. Kde ale na druhou stranu musím telefon doopravdy pochválit, to jsou noční fotky, protože ty tady vypadají senzačně. Nejsou teda vždycky na 100% ostrý a čistý, ale co ten telefon dokáže vytáhnout z naprostý tmy, je místama až neuvěřitelný. Sice tady máte teda v průměru 3, 4 až 5 sekundový expoziční čas, ale výsledek vás rozhodně překvapí. Přesto ale i tak spíš doporučuji fotit normálně osvětlený místa, jako je klasická ulice, promenáda a tak dál. Dostanete tak mnohem konzistentnější a vyváženější fotky bez zbytečného šumu a artefaktů. Ale i tak kudos Vivu za to, co v noci dokáže, protože je to doopravdy skvělý a fotit v noci jsem si užíval, i když to ne vždycky vypadá perfektně. Tak jo lidi, to by za mě bylo asi všechno. Rozhodně musím říct, že i když ten telefon má sem tam nějaký ten nedostatek,
tak se mi velice líbil a velice mile mě překvapil a doopravdy za ten týden, co jsem ho měl na zkoušku, tak mi přirostl k srdci. Pokud jde potom o cenu, tak jak už jsem říkal, telefon stojí 20 000 Kč v základu, což si osobně myslím, že je trošku moc a telefonu by spíš seděla cenovka s částkou 16 až 17 000 Kč. Což je teda shodou okolností cena telefonu ve speciální uvítací akci, kterou si Vivo na úvod prodeje připravilo. Jenom teda škoda, že takováhle cenovka telefonu nezůstane i do budoucna, protože za 20 000 Kč dneska seženete telefony jako je Samsung Galaxy S21, OnePlus 9 nebo Xiaomi Mi 11. Všechno už zavedený a prověřený značky. Vivo to teda rozhodně nebude mít jednoduchý, ta konkurence tady je a jak můžete vidět, tak je jí tady docela hodně, ale i tak si myslím, že by se tomu telefonu měli dát rozhodně šanci, protože si myslím, že vás velice mile překvapí, jako mě. Tak jo lidi, to je pro dnešek úplně všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, klikněte na zvoneček, dejte taky odběr a napište mi dolů do komentářů, co si o tady tom telefonu myslíte a jestli třeba už nějaký Vivo doma máte. A já se budu těšit zase příště. Ahoj.